Dobrý den, vítejte u prvního prosincového magazínu Českokrumlovské televize. Zavedeme vás v něm na zámeckou slavnost vína v Českém Krumlově a protože začíná advent, podíváme se i na dva vánoční stromy. Pohádka Z pekla do pekla, kterou režisér Dan Habrna natáčel z velké části v Krumlově, prošla první zatěžkávací zkouškou. Jak dopadla na budějovickém filmovém festivalu Černá věž, to se dozvíte z naší reportáže. Do studia jsme si pozvali hned dva starosty, tentokrát z Velešína a ze svatého Jána nad Malší. Svět podle Matěje bude tentokrát folkový. S Jardou Hnízdilem jsme hovořili nejen o kapele Spolektiv, ale také o novém a stále oblíbenějším centru setkávání folkových kapel v Českých Budějovicích. V závěru magazínu zavítáme do Tábora, kde si dali dostaveníčko historičtí bojovníci. Spolu s krátkými zprávami a kulturními tipy je před vámi opět velmi pestrá přehlídka dění kolem nás. A tak zůstaňte s námi a nepřepínejte, jsme přece vaše domácí televize. Jedním z vrcholů festivalu vína Český Krumlov bývá tradičně i zámecká slavnost vína. Také letos se do zámecké jízdárny vypravili nejen Krumlováci, ale i lidé z okolních měst a obcí. Ochutnávat mohli z více než 300 vzorků vín tuzemských i zahraničních vinařství. Historicky začínali s festivalem vína v Českém Krumlově, museli jste si získat důvěru vinařů, oslovit je, některé jste znali. Jak je to dneska? Už se hlásí třeba sami, už se těší na to, až bude další ročník? Dneska musím říct, že už máme přetlak. Už máme skutečně, si vybíráme zájem ze strany vinařů o účast na tomto festivalu, a nejen vinařů, i dovozců vína je skutečně obrovský, takže čím dál tím, řekl bych, větší a vybíráme si. No to samé je vlastně se zájmem návštěvníků a účastníků. Sotva se vyhlásí některé programy a ochutnávky, už je tam vyprodáno. Uvažujete třeba o zvýšení počtu těch ochutnávek a zajímavých věcí v jednotlivých místech Krumlova do příště? Tak samozřejmě nás to v první řadě těší, že to, co děláme, padá na úrodnou půdu a ten zájem tady ze strany návštěvníků je. A samozřejmě přemýšlíme nad novýma konceptama, novýma pořadama, které by třeba podobně jako je dnešní zámecká slavnost vína byly koncipovány třeba i pro větší počet návštěvníků a uspokojili jsme ten zájem. A uvidíme, to je otázka spíš překvapení pro ty příští další ročníky. Festival se blíží do svého závěru. Je něco, co vás třeba vyloženě překvapilo nebo zaujalo v trendu okolo vína nebo vůbec nějaké víno konkrétně? Myslím, že letos se nám povedlo několik programů úplně excelentně. Jsme strašně rádi, že opět proběhl večer Československo, kde bylo nádherné vinařství Volařík a vinařství Mrva Sanko a ještě to bylo snoubené s koncertem Petra Lipy. Tak to je ta cesta, která nás baví, aby to bylo spojené i s něčím jiným, nejenom s tím vínem. A dneska tady máme 28 vinařství a myslím, že z čeho vybírají se díval do katalogu, tak sám nevím, kam by šel nejdřív, takže je to třeba vyzkoušet. A samozřejmě dneska nás čeká i velká ochutnávka první našeho Solarisu českokrumlovského, na co se moc těšíme a doufám, že bude všem chutnat. Ten Solaris se momentálně nebo letos výjimečně povedl kvůli počasí. Jakou má kvalitu?
No, o kvalitě budeme mluvit, až ho budeme oficiálně chutnat. Přijďte tam s mikrofonem a uslyšíte ten názor taky od těch, kteří ho budou chutnat. Aby jsme se ho chválili my tři, to by nebylo úplně ono. Tak ale aby nedošlo k mýlce, my dneska budeme samozřejmě ochutnávat ročník 2017, ale už můžeme prozradit, že při stáčení ročníku 2018 ten letošní ročník opravdu slibuje, že půjdeme kvalitou o ligu vejš. My tady dole v sále vidíme, že opět se účastní nejenom Krumlováci, ale lidé z okolních vsí, poznáváme tváře, známe. My vám do budoucna tedy přejeme, aby tento úspěch této akce vydržel. Svatý Jan nad Malší je poetická vesnička, která se tyčí na kopci nad řekou Malší. V pořadu aktuálně se starosty je tady její starostka, paní Růžena Baláková. Dobrý den, vítejte Dobrý ve den. Studiu. Paní starostko, vy jste po třetí obhájila svůj post. To znamená, že navazujete na předchozí práci dvou volebních období. Do toho ještě prozradím, že teď máte na radnici vlastně společenství děvčat, máte místo starostku taky ženu. Jak se vám v takové konstelaci vládne a jak se vůbec člověk cítí, když už vlastně po třetí dostane důvěru lidí? Tak je to potěšující samozřejmě, ale taky zavazující, protože přece jenom lidi už mě znají, ví, co mohou ode mě očekávat a o to více musím snažit, abych splnila ty jejich požadavky a ty představy. Takže je to takový zavazující na další 4 roky. Ono je to zavazující, lidi vás znají a na druhou stranu je vidět, že svatý Jan funguje jak má, protože vy jste relativně malá obec, nejste nic obřího, byť máte k sobě několik dalších obcí přidružených. Nicméně tam je tak pestrý život a nakonec to vlastně všechno vyústilo do toho, že máte dva tituly, jednou vesnice roku celé České republiky a v letošním roce vesnice roku Jihočeského kraje, což je také něco, čím se málo která z obcí může pochlubit. Zcela jistě trošku hraje roli to, že jste opravdu výzka malebná, která se teda skutečně jako už tou dispozicí má čím chlubit. Nicméně samozřejmě ta kritéria v těch soutěžích jsou velmi náročná a museli jste krom toho, že jste vesnice krásná, museli jste splnit celou řadu dalších podmínek, abyste ten titul obhájili. Jak je možné, že někde ten život tak trošku jako spí a u vás to tak úžasně žije? Tak já myslím, že už na hodně vesničkách ten život se zlepšil, ten společenský, ale u nás je to i tím, že fungují hasiči, myslivci, zahrádkáři, občanský sdružení Figurka je velmi aktivní, takže máme i hodně spolků a hlavně ty lidi se zapojují, ta účast je vždycky veliká na té akci, takže to zase nabudí ty pořadatele k tomu, že příští rok to musí akci opakovat nebo vymýšlíme další nový. Takže je to takový, je to příjemný. No. Vy jste získali tu cenu vesnice roku Jihočeského kraje, což byla krásná akce, my jsme tam byli, vznikl z toho dokumentík a užili jsme si to tam od toho programu až po ty proslavené řízky, které jsou známé snad široko daleko tady všude. Nicméně určitě to nebylo jenom o tom užít si tu slávu,
ale má to, nese to sebou nějaké benefity, nějaké výhody? Tak samozřejmě finanční odměna. Dostali jsme, nebo máme přislíbeno 1 000 000 korun z Ministerstva pro místní rozvoj a 800 tisíc nám dá Jihočeský kraj. Takže 1 800 000. To jsou dobré peníze. To budou dobré penízky. Co uděláte? Uděláte mejdan, nebo co se bude dít za ty peníze? Tak bohužel mejdan nejde, ale ten už jsme měli na té oslavě. Ale počítáme, že opravíme nebo rozšíříme školní družinu, protože kapacita ve školní družině už není dostačující. Takže připravujeme projekt na rozšíření školní družiny, kde teda by šla část výhry na to. No a druhá část bude zřejmě na obecní úřad, potřebujeme zmodernizovat nebo udělat archiv, takže menší část bude na opravu obecního úřadu, vybudování archivu. No já můžu prozradit, že my ten archiv budeme tak trošku pomáhat plnit v té podobě, že jsme se dohodli na trvalé spolupráci s obcí Svatý Jan nad Malší a budeme jezdit točit spoustu akcí, které tam pořádáte, aby do té vaší kroniky přibývaly i ty videodokumenty. A vrátím se k tomu velmi bohatému životu, který se ve Svatém Jáně dá zažít za celý rok. A poprosím vás, abychom tu spolupráci zahájili tím, že trošku zavzpomínáte od ledna, protože teď jsme za chvilku v prosinci. Co se za ten rok vlastně všechno uděje? No, tak to bude docela složitý, nevím, jestli si na všechny to vzpomenu, protože my snad máme, každý měsíc máme minimálně 1, 2, 3 akce do měsíce, takže když to vemu chronologicky, v lednu, hned začátkem ledna začíná vždycky to obecním bálem, potom následuje masopustní koleda, která je teda už u nás velkou tradicí má, potom je hasičský bál, pak bývá jednou za 2 roky v Chlumu, taky masopustní koleda. Potom vlastně v velikonoční trhy, velikonoční pochod. To je taková akce, kterou jsme, myslím, tak 3-4 roky pořádáme. Co to je? A vždycky to je, že vždycky někam vyrazíme na pochod. Nejdříve jsme šli na Chlumskou horu, kde jsme si opekli buřtíky, popovídali u ohýnku a zase jsme šli zpátky. Ale to byla zrovna taková chumelenice, že jako na buštíky zrovna nebyla moc chuť. Takže to potom další roky jsme vylepšili tím, že vždycky skončíme v nějaký hospůdce. Takže je to třeba na Římovskou přehradu, skončíme v Římovský hospůdce, pak jedeme autobusem zpátky. V loni jsme šli kolem Malše do Plava, kde jsme potom autobusem taky se vrátili. Takže vždycky to pojistíme nějakou tím příjemným posezením. No, tak to bývá v dubnu. V květnu je u nás tradiční svatojánská pouť a rally Český Krumlov se u nás jezdí. Bývá potom se zúčastní většinou všichni hasiči, jak z Chlumu, ze Serlce, ze Svatýho Jana se účastní hasičské soutěže. Takže to je taky taková, ne akce u nás, ale zúčastňujeme se všichni. V červnu bývají závody historických vozidel. Známá akce taky. Známá akce už s velkou tradicí. Dětský den, který pořádá právě občanský sdružení Figurka. V loni jsme měli začátkem prázdnin vítání léta, potom bývají sedlecké slavnosti, ty bývají poslední, tradičně poslední sobotu v červenci a hned další týden, první sobotu v srpnu, bývají chlumské slavnosti, které mají už taky tradici, tam myslím, že byl asi 34. ročník. V září je hasičská soutěž v Sedlci, benefiční běh pro bazalku, ten byl, myslím, letos 3. ročník, ten se taky velmi ujal s velkou účastí. Letos poprvé se zapsal nebo zaevidoval do běžeckého poháru, takže jsme měli 300 účastníků dospělých a 70 dětí, tak to byla taková velká akce. Potom míváme posezení pod kaštany. Zahrádkáři pořádají většinou výlet pro zahrádkáře. Potom koncem října výstavu ovoce a zeleniny v místním sále. V listopadu bývá poslední leč, tu pořádají myslivecké sdružení. A teď můžete pozvat, že jsme v prosinci, tak můžete pozvat na ty krásné adventní akce, které u vás pořádáte, abychom to řekli dost dopředu. No dopředu, už 1. prosince vlastně začínáme zahájení adventu. Bude o 4 hodin bude na faře
vánoční trh, potom od 5 hodin bude slavnostní rozsvícení stromečku, děti ze základní školy nám zaspívají pár písniček venku na schodech do kostela a něco malinko po 5 hodině bude v místním kostele benefiční koncert pro malého Adámka postiženého z Mokrého lomu. Ten pořádají 2 místní rodiny, které rádi zpívají a rádi dělají něco pro druhé taky. Takže ten jsme v loni vyzkoušeli poprvé. Kostel praskal ve švech, přišlo hodně lidí. Myslím, že se vybralo kolem 26 tisíc. Takže i Adámek asi měl pěkný Vánoce. Nebo oni to teda použijí na lázně do Klimkovic, který Adámkovi pomáhají. Takže to je taková trošku příjemná bohulibá akce. Do těch předvánočních časů se to velmi hodí tohle. Tak. Zpívají koledy, takže to i naladí tu vánoční pohodu. Takže opravdu se vrhneme do toho vánočního času s plnou vervou. No a další hned blízká akce je 5. prosince, kdy teda chodí čert a Mikuláš. U nás není zvykem, že by chodil od domu k domu, ale sejdeme se všichni na návsi, kde je připravena pro děti stezka po celé návsi. Projdou pekelnou bránou, cestičkou až do pekla, kde teda cestou plní úkoly. V pekle, když si je tam čerti nenechají, zjistí, že nejsou zlobivý dětičky, tak projdou přes nebe až k Mikuláši a andělům, kde teda řeknou básničku a dostanou nějakou sladkou odměnu všichni. Takže zahájení je v 5 hodin, to bývá taky nejhezčí, protože opravdu místní figurka si to tak vylepšuje každý rok, že říkám, že už to ani vylepšit nejde, ale vždycky prostě najdou něco podaří lepšího, zajímavějšího, takže opravdu to stojí za to. A ta účast bývá veliká. Každý rok připravíme, začínali jsme ze 40 balíčky, bylo to málo, pak jsme dali 70, další rok o 10 víc a myslím, že v loni bylo asi 112 dětí, které přišly, takže jako účast je opravdu veliká ze širokého okolí. A po Mikuláši? Po Mikuláši už si začneme užívat toho vánočního klidu, ale potom na Silvestra samozřejmě ohňostroj, z chlumu hasiči pořádají silvestrovský pochod, no a tím završíme ten konec roku. Je to seznam, který by vydal za okresní město, musím říct, bez přehánění. A myslím si, že lidé jak v Jáně, tak v okolí si to teda skutečně mohou užít. Pane starostko, já vám přeju, aby se takhle dobře a pohodově odvíjel i ten rok příští. Budu se těšit, že se tady čas od času potkáme, protože ta domluvená spolupráce nám nastavuje i to, že čas od času budeme mít možnost si tady popovídat. A my budeme samozřejmě rádi častými hosty na místě, odkud je krásný výhled do našeho regionu. Děkuju vám za návštěvu a budu se těšit zase tady u nás. Naschledanou. Já taky děkuju a naschledanou. Taky tě pomalý internet dokáže akorát tak uspat? Máme řešení. A Agnet. To je neomezený internet již od 150 korun. Je rychlý a stabilní. Navíc bez závazku. A Agnet. To je i internetová televize včetně HBO. A Agnet. Neboj se změnit svůj přístup k internetu. Jsme Povltavská stavební společnost. Generální dodavatel novostaveb a rekonstrukcí na klíč. Vyrábíme a montujeme ocelové konstrukce skladů a hal všech velikostí, včetně opláštění. V našich stavebninách nabízíme vše pro vaši stavbu. Mícháme strukturální omítky, tónujeme fasádní a interiérové barvy, vše na počkání. Přijmeme zedníky, stavební dělníky i celé party. Pro středisko ocelové konstrukce hledáme svářeče, zámečníky a obsluhu CNC strojů.
telefon 602 428 011. CD Paliva. Teplo vašeho domova. Každý všední den a v sobotu dopoledne vám dovezeme hnědé a černé uhlí, uhelné brikety, koks, ale také palivové dříví nebo ekobrikety. Po telefonické domluvě i mimo pracovní dobu. Najdete nás v Kájově u vlakového nádraží. CD Paliva. Teplo vašeho domova. Nastal čas, kdy se veřejná prostranství měst a obcí odívají do vánočního hávu. S kamerou jsme zavítali do Českého Krumlova právě ve chvíli, kdy dorazil na náměstí nový vánoční strom. Ve Velšině jsme pro změnu zastihli místní hasiče při zdobení. Zdejší strom bude po dobu Vánoc dělat společnost nedávno vysazené Lípě Svobody i stoleté lípě, která měla letos na mále. S rokem sešel a my se tady scházíme na Krumlovském náměstí u milé povinnosti, kdy se staví vánoční strom. Peťo, řekni nám, odkud je, jak je vysoký, jak je starý, prostě všechny ty náležitosti. Pro letošní strom sáhlo město do vlastních zásob, čili máme ho z areálu kasáren a je to 14-metrový 30-letý smrk. Co výzdoba? Všichni sahají po moderních technologiích, po letkových osvětleních a potom, aby se šetřilo, máme něco nového? Ani Krumlov nezaostává. Novinkou je celková obměna výzdoby, čili můžeme se těšit na novou dekoraci, 3D hvězdu, světelnou výzdobu a další překvapení. Wow, teď je celosvětový trend, že letošní Vánoce prý budou fialová, zlatá, doufám, že neblbneme a jsme nadčasoví a je to úplně podle ducha Českého Krumlova, nikoliv podle modních trendů, že musí být ta fialová se zlatou. Nebude, nicméně já nebudu prozrazovat a ať každý přijde na slavnostní rozsvícení a otevření adventu 2. prosince. Tak to jsem chtěl říct, pozvěme ještě jednou, aby to někdo neprošvihnul, kolik hodin, kde to je jasný a datum. 2. prosince, je to neděle, v 4:30 tady na náměstí Svornosti. Thank you.
křesle hosta pořadu Aktuálně se starosty sedí Petr Wagner, nový starosta města Velešína. Petře, ahoj, vítej u nás ve studiu. Ahoj, všichni zdravím. Tobě se podařilo něco velmi neobvyklého v našich krajích, a to, že jsi vlastně úplně nově vstoupil do politiky a nejenom do ní vstoupil, ale hned vyhrál Vavřínový věnec vítěze a stal se starostou města Velešína, což přestože o tobě vím, že nevstoupil jako tabula rasa, že do těch zastupitelstv chodil, že tu zkušenost máš, tak to musí být trošku možná taková jízda na horské dráze, tahle funkce. Co ty na to? Tak máš pravdu, první den v práci byl hektický, ale já myslím, že to zvládnu a určitě mi jako pomáhá ansámbl zaměstnanců městského úřadu a určitě bude dobrá spolupráce i s panem místostarostou Růžičkou. Takže myslím, že dokážeme vytvořit dobrý tandem a to město dobře vést i spolu s dalšími radními a zastupiteli. Vy jste vlastně do voleb šli jako skupina lidí, řekněme o generaci mladších než to dosavadní vedení města, a utrpěli jste teda velký úspěch. Podařilo se vám přesvědčit obyvatele Velešína o tom, že přicházíte s jakýmsi novým čerstvým povětřím a že chcete to město malinko třeba řídit a řešit věci jinak. Je to tak? Ano, my právě jako ta naše parta se dala dohromady na popud toho, že jsme chtěli vlastně tomu městu přinášet nové impulzy. My jsme vlastně působili většinou ve spolcích, případně v nějakých poradních orgánech města, jako ve výborech a komisích, ale vlastně zjistili jsme, že pokud chcete se jako opravdu aktivně účastnit a ovlivňovat chod toho města, tak vám vlastně nezbývá nic jiného, než kandidovat a do těch voleb prostě jít jakožto možný zastupitel, což se vlastně 7 z nás teda povedlo a máme teda z tí naší party 7 lidí v zastupitelstvu. Já si dovedu představit, že se určitě najde někdo, kdo řekne, nemá zkušenosti, jak chce řídit město a tak dál. Tak tě poprosím, jestli bys mohl ve zkratce jenom říct, jaká byla ta tvoje cesta do té komunální politiky, protože já jsem samozřejmě se připravoval a ptal jsem se a oni říkali, no ale on chodil do zastupitelstva a aktivně se účastnil ještě dřív, než vlastně zastupitelem byl. Takže ty jsi udělal tu dobrou věc v tom smyslu, že se začal učit, protože málo kdo se politice nevěnuje, si uvědomuje, že ono je to fakt jako řemeslo, který člověk buď umí, anebo neumí, a když ho neumí, tak tomu městu moc nepomůže. A ty ses na to připravoval. Jak to probíhalo, ta tvoje příprava? Mě tady strašíš, furt používáš slovo politik a politika. Já se jako necítím být politikem. Pozdě! I když to říkají někteří teda čelní představitelé české politiky. Ono je toto kliše, že v podstatě člověk je starostou, tak se to padá to do toho šuplíku politik. No, no musím to přijmout. No, jo, už tuhle pozici. Neuděláš tím už nic. No. Já jsem vlastně působil 4 roky ve finančním výboru a ten vlastně teda kontroluje hospodaření města, takže jsem vlastně částečně proniknul do těch financí. Vzděláním jsem vlastně ekonom, pracoval jsem jako ekonom v neziskové organizaci v Budějovicích, takže jako v oblasti peněz a financí si myslím, že jakoby základní povědomí mám. To je důležité. A pak jsem vlastně samozřejmě jsem teda se účastnil zastupitelstev a pročítal jsem zápisy jak zastupitelstva, tak rady, což teda musím pochválit vedení našeho města, které vlastně zveřejňuje zápisy rady, což není vůbec povinnost. Mm-hmm. Takže jako v tomhle tom naše radnice určitě byla, je a doufám, že i bude otevřená vůči občanům. Pak jsem vlastně také 4 roky působil ve sportovní komisi, což je poradní orgán rady, nemá vlastně žádné pravomoci, ale taky vám to vlastně umožňuje nahlédnout do chodu toho města částečně, takže úplně jako zelenáč nejsem. No to rozhodně ne, protože já vím, že třeba z Krumlova znám, že taky byli zastupitelé, kteří se toho teda jako moc neúčastnili. Oni sice byli na volení, ale buď se teda jako objevovali sporadicky, někteří teda téměř vůbec. A co se týče informovanosti o tom, co vlastně řeší, tak to se z pravidla dozvídali až v místě, jako, kde ho nemrychle jako listovali, co se vlastně hlasuje. Takže já to vnímám tak, že pokud člověk jakoby si projde tuhle v uvozovkách přípravku takhle poctivě, tak je možná připravenější než leckerý zastupitel po 2 mandátech. Jo, doufám, že se rychle jako etabluju v té nové funkci, když samozřejmě člověk jako slyší ze stran, jo, je moc mladý, nemá na to, měl by být nejdřív zastupitel. Na to kašli, to my starší mi takhle remcáme, protože závidíme to mládí, víš. Prosím tě, prozraď mi, co v několika bodech, co považuješ za
věci, které se v dosavadní nějaké uplynulé krátké době povedly ve Velešíně. A co si myslíš, že bude třeba úplně radikálně řešit jinak? Kam bude potřeba třeba tu loďku otáčet jiným směrem? Tak myslím, že vlastně v posledních letech probíhala jednání o úpravě vlastně křižovatky E55 a podchodu pod E55, což sice vypadá jako nějaká jako velká investiční dopravní stavba, ale pro ten Velešín to má velký význam, protože vlastně umožníte občanům překonat tu liniovou stavbu, tu E55, tak, aby mohli bezpečně vlastně podcházet. A zároveň další věc je, že vlastně vyřešíte bezpečný odbočování do Velešína. Který je strašný. Který je teda strašný, opravdu to je o život. Ano. Takže to jsem rád, že se teda povedlo. A na tom nemám žádnou zásluhu, to rovnou říkám, protože to vyjednalo teda minulé vedení a jsem za to rád. Ono si to odskáče, že se to začne dělat, protože to pak začne teprve blázinec, protože ta 55 se bude muset zavřít, ne, v tom místě, kde se bude dělat podchod, všechno vám pojede hezky přes město. Všichni uvidí to krásné nové autobusové nádraží, protože půjdou okolo něj a ve městě se teda z toho asi trošku opupinkujete, protože to nebude legrace. Takže to půjde všechno potom za starostu a všichni budou říkat, Ježíš Maria, co to zase vyvedli. No dobře, tak to se povedlo. A co je třeba z téma, které je v plánu nové radnice úplně radikálním způsobem řešit nově nebo změnit, nebo co bude nové? Co bude jinak? My bychom rádi se věnovali koncepci, to znamená koncepčnímu vývoji toho města. Jo. Jednou oblastí je výstavba. Velmi rádi bychom spolupracovali s architekty a urbanisty a vytvořili nějakou architektonickou vizi pro to město a zároveň si třeba nechali ohodnotit územní plán tak, aby se vytipovaly oblasti v tom městě, které jsou vhodné pro různou funkci. Pro funkci bydlení, pro funkci průmyslu. A vlastně, aby ta výstavba v tom městě neprobíhla, řekněme, jednorázově, že tady bude tohle, ale aby ten vývoj toho města jel měl nějakou vizi a koncepci, jo? To bude nějaký harmonogram nebo jízdní řád. Ano, ano, ano. Musím říct, že u vás jako není to úplně obvyklé, ale u vás z našeho pohledu se dá velmi pochválit třeba to, co se děje na úrovni kultury a toho občanského života, protože to bych řekl, že na velikost Velešína to leckere okresní město by mohlo závidět, ten rozsah toho, co tam máte. Totéž se dá říct třeba i o sportu, protože tam taky do toho velmi dobře šlapete, takže teď ta výstavba, bude se to třeba týkat i výstavby pro mladé a pro rodiny s dětmi, pro takové ty skupiny, které na to bydlení dosahují hůř a mají s tím problém, protože dneska ty hypotéky teda žádná sláva. A samozřejmě každé město říká, my potřebujeme natáhnout mladé lidi, aby nám tady zůstali, abychom bytněli. Že? Ono to souvisí, ta nabídka parcel nebo nabídka bydlení je pouze jako jednou z možností, jak ty lidi přitáhnout. Pokud vlastně je přitáhnete a oni tam jenom bydlí, tak to je málo. Je potřeba těm lidem nabídnout i služby, které rádi využívají, aby to nebyla noclehárna, aby jsme se nestali vlastně satelitem krajského města nebo jiných měst a sídel. A myslím, že pro oblast kultury tam ta nabídka je, je tam i pro oblast toho sportu. A já bych byl strašně rád, kdyby se lidi zapojovali a kdyby chodili na radnici s podnětama, připomínkama, námětama, protože potom, když máte něco dělat od stolu, jenom si sednout a napsat, budeme nějak dělat sport, budeme nějak dělat kulturu, tak to nějak uděláte, ale to pouze jako váš názor, pokud nemáte to penzum informací. Jo? Takže my právě jakoby uvažujeme o tom, nebo velmi rádi bychom komunikovali s občany novými kanály pomocí moderních technologií a i třeba se poradit s odborníky, jak oslovit různé skupiny obyvatel tak, aby vám dali relevantní informace zpátky a vy jste se potom mohli na základě těchto informací rozhodovat a správně rozhodovat, aby jsme právě těm lidem nabídli to, co vlastně chtějí. Čili to je vlastně další věc, o které jsme tady před chvíli hovořili, plány do budoucna. Prozraď mi něco, co máš ty osobně, jako Petr Wagner, co by si přál, aby se v dohledné době začalo řešit, nebo určitě každý z nás si nosí nějaký svůj vnitřní sen, který by si rád realizoval. Co máš ty ve vztahu k městu Velešínu? No, mně by se strašně líbilo revitalizovat ulici Budějovickou, což je vlastně hlavní průtah městem, směrem k tomu autobusáku. Je to taková ulice jako starší, jsou tam vlastně i starší sítě, takže by byla jako velká paráda tu ulici vlastně úplně zrekonstruovat, včetně teda těch nových sítí, což je samozřejmě velmi drahý projekt, ale myslím si, že se na tu projekci dostaneme v roce 2019 a potom snad by v roce 2020 šla realizovat. Jo?
A potom takhle vzadu v hlavě mě i panu místostarostovi bliká ekologická zátěž. Jedná se o rybník Švindelář, což je vlastně v místní části Bory. Tam vlastně se nachází teda v bahně toxický odpad a tahle investice bude taky velmi drahá. A nejhorší na tom asi je, že vlastně ti občané jako nevidí ty výsledky. Jo? Pouze vlastně zlepšíte životní prostředí, ale není tam nic nového, takže potom vás nikdo vlastně nepochválí za to, že jste to teda revitalizovali. Ale tam je ten odhad taky jako spousty milionů a kolem 30 milionů, takže tam je potřeba zase prostě počkat na nějakou dotaci, protože z rozpočtu města nejsme schopni tohoto utáhnout. No a kdyby se to podařilo vyčistit, tak co by z toho potom vzniklo? To byste plánovali jako možnost koupání tam, nebo by to bylo jenom jako řekněme, hezký rybník, který by ozdobil? Na koupání, vy máte koupaliště, že? Koupaliště máme, tohle by na koupání asi úplně nebylo, i po tom vyčištění, ale mohla by z toho být třeba pěkná volnočasová zóna s lavičkama a tak dále, ale teďkon... To už ty lidi ale poznají. Abych si nalhal do kapsy, nevím, jak to tam je s pozemkama, takže abych tady do televize neříkal, že někomu na jeho pozemku postavíme lavičky nebo nějaký sezení, takže bylo by to pěkný. Petře, já moc děkuju za to, že jsi udělal čas, protože je mi jasné, že v té pomyslné jízdě na horské dráze nevíš, kam dřív skočit, ale budu ti přát pevné nervy v tomto velmi složitém čase, který tě teď čeká. Ono to zase na oplátku člověku dává spoustu jiného, protože i když to není jednoduchá věc, tak člověk jaksi žije to, co ho baví, a to jsem pochopil z tvého vyprávění, že tomu tak je. A budu se těšit, že se tady zase potkáme, protože tak, jak jsme si říkali, tohle je zajímavé a je třeba o těch věcech povídat. Takže budeš zcela jistě milým hostem našeho studia. Děkuju za návštěvu. Já děkuju za pozvání a určitě se ještě uvidíme. Pokud si vzpomínáte na naše reportáže z natáčení pohádky Z pekla do pekla, či pokud jste v ní přímo účinkovali, máme pro vás dobrou zprávu. Film inkasoval první festivalové ocenění. Milane, jak hodnotíš letošní 8. ročník filmového festivalu Černá věž? Jsem dost nadšený, protože vlastně oba dva dny jsme měli vyprodáno. Možná 7 židlí bych našel volných, ale je to o hodně víc než loni. A budova Českého rozhlasu nám zdá se být malá, takže pro mě je to velký otazník, ale jsem nadšený. Co mohli letos návštěvníci vidět jiného než v loňském roce? Oproti loňskému roku jsme měli navíc virtuální realitu a ta se stala hned strašně populární. Prostě ocitnout se na pár minut v jiném světě a prožít něco strašně emocionálního nebo adrenalinového se lidem líbilo, a tak bych rozhodně chtěl, aby to tu bylo i další rok. Kolik odhaduješ, že se letos vybralo peněz pro Centrum Bazalka, které letos podporujete? My ho nepodporujeme jenom letos, podporujeme ho už 8 let a letos ta částka, já ji nevím přesně, ale bude, já jsem spokojený, bude dobrá a bude to někde přes 20 000 korun za ty 2 dny, které tady promítáme filmy. Sotva skončil letošní ročník filmového festivalu Černá věž. Máš už nějakou představu nebo nějaké přání, co by si příští rok rád zrealizoval? My máme hodně cest a hledáme tu správnou. Za prvý chceme být mezinárodní festival, ale to nestihneme asi hned příští ročník, to nám ještě chvíli bude trvat. A rozhodně v příštím roce bych chtěl udělat horor. Prostě horor nás láká, letos jsme měli sci-fi, jenom nevíme ještě, jak to pojmout, to teprve domyslíme. Co bys rád divákům zkázal na závěr? Aby si užili Vánoce, které jsou před náma, to je první věc. A druhá věc, aby jako my dávali šance všem, protože v této zemi je spoustu lidí, ať už mladých, nebo třeba s handicapem, který si zaslouží šance a který si zaslouží dělat s láskou to, co dělají. A oni potřebují podporu, tak aby lidi jim tu podporu dali. Pepo, Teresko, dneska pro vás první moderátorská zkušenost, jak jste si to užili? Já se přiznám, že pro mě nebyla úplně první. Já už mám za sebou pár zkušeností s moderováním, ale jako vždycky jsem si to užil a baví mě to. Teresko, a pro tebe byla dneska první zkušenost s moderováním, nebo už jsi moderovala nějaké akce? Já vím, že ty hraješ taky, pověz nám. Tak já už jsem taky moderovala. Ale určitě tohle to bylo zase z jiného soudku a já jsem si to užila moc, protože taky s Pepou to bylo jako poprvé. Takže. Jak jste se dostali k filmovému festivalu Černá věž? Byl vypsaný konkurs,
který mi řekl kamarád. A tak jsem zkusil štěstí, napsal jsem mail a vyšlo to. Vlastně Lenka Šestáková, co nás učí s Pepou na dramaťák, tak ta nám poslala do skupiny na Messenger odkaz a tak já jsem se přihlásila, potom jsem postoupila do tří a nějak mě vybrali, no. Takže. Jo. Dane, velká gratulace, proměnil jsi dnes v kategorii cena diváků tvůj film Z pekla do pekla. Jaké máš pocity? No, mám pocity, že jsem získal tu cenu, která má podle mě tu největší hodnotu, protože že ten film neocení nebo jako nevybere z těch všech filmů odborná porota je sice nějaká váha, ale to, že to ten normální běžný divák ocení a samozřejmě v to velké množství, které tady bylo, to je to nejcennější podle mě. Takže jako já jsem nadšenej. Co si myslíš, že bylo stěžejní pro diváky, že vybrali právě tvůj film Z pekla do pekla? Já nevím. Samozřejmě je to pohádka, pohádky mají všichni rádi, ale je to pohádka atypická, tak možná jsem se fakt trefil do toho, že dneska už diváci by chtěli trošku jiný čerty, trochu strašidelnější pohádky, jako bývaly dřív, nevím. Ještě jsem na to nepřišel, jako sám se divím. Jak jsi vybíral obsazení do filmu Z pekla do pekla? Jako řeknu to takhle, je to systematický, ale nevím úplně jak. Je to spíš jako pocitová věc, kdy už když píšu, tak se mi jako většinou nějaký herci jako objevují před očima. Pak samozřejmě některé jako nevíde, takže se hledá potom alternativa. To vždycky na jednu stranu trpím, ale na druhou stranu o to víc přemýšlím, jestli ten člověk jako tam do mě pasuje nebo ne. A potom, když se s tím hercem seznámím, tak pak tu postavu vždycky uspůsobím jeho temperamentu. Takže to je pro mě takový živý proces. A nejsem schopen ho popsat úplně jako detailně, ale jako tak nějak jako má to moji váhu jako v tom. Je to důležitý. Na pohádce Z pekla do pekla si spolupracoval taky se začínajícími herci i s profesionály. Je rozdílná práce s nima? Je opravdu rozdílná, ale není takový kolikrát rozdíl mezi profesionálem a amatérem, ale spíš kolikrát mohou být větší rozdíly mezi profesionálem a profesionálem. Opravdu jako každý herec i neherec si žádá jiný přístup a vlastně moje práce jako režiséra je ten přístup najít co nejrychleji, aby jsem s nima mohl pracovat, ten herec je pak ten můj nástroj při tom natáčení, takže jako ano je, ale je to ještě mnohem větší problém, než jako to vypadá. Dostal se letos cenu diváků. Jaký je tvůj další sen v oblasti třeba filmu, nebo co by si rád ještě do budoucna natočil? To je taková záludná otázka, takovou jako asi tvůrce podle mě nemá někdo úplně rád. Jako já mám ten sen v podstatě jednoduchý. Já chci dál točit a je mi do určitý míry jedno, co to bude. Ale v dnešní době ta kultura nepříliš kvete a není jednoduchý se v tom řemeslu udržet, na to, že se uživit. Takže už jen to, že se mi to podaří, ať to budou reklamy, videoklipy nebo něco takového běžného, spotřebního, tak budu rád, ale samozřejmě jako kdyby se mi do pár let povedl nějaký celovečerní debit, tak budu skákat nadšením. V dnešním televizním světě podle Matěje se budeme zabývat folkem a mým hostem je Jarda Hnízdil. Já tě zdravím, ahoj. Ahoj Matěje, já zdravím lidi Českokrumlovské televize. Já musím o tobě říct, že ty jsi spoluzakladatelem mladé začínající kapely, která vlastně teprve několik let je teďka na scéně, ale ono to tak ve skutečnosti není. Kapela Spolektiv už začala v 80. letech, je to tak? Přesně v roce 1988 jsme odstartovali naši historii. A já musím říct, že ta kapela Spolektiv jako taková má hodně společného s Českokrumlovskem, protože v té původní sestavě byl náš sbormistr,
Řekni, kdo tam hrál vůbec původně za začátku. No, tak když jsme začínali, tak jsme většinou byli všichni na pedagogické fakultě v Českých Budějovicích a samozřejmě zmiňuješ vašeho sbormistra, ale ten v té době ještě byl z Prachatic. Lukáš Holec, sbormistr vedoucí úžasného sboru Medvíďata. To dneska je pravda. Velká osobnost Českého Krumlova. To je bez debat, protože skutečně Lukáš tu práci s dětským sborem dělá luxusně, výborně a myslím si, že je to hodně dobře vidět. Nicméně, jak spolektiv bytnil, tak tam byl další zástupce Českokrumlovska, Zdeněk Zajíček, dnes redaktor Českého rozhlasu České Budějovice. A velešinský rodák, tak nějak by se dalo říct, nebo tam žije ve Velešíně. No ano, Zdeněk Zajíček byl šestým členem, který doplnil spolektiv o basové frekvence, bych to tak řekl. A poslední tři zuba roky naší první fáze skutečně tam tu baskytaru hrál velice zodpovědně a zajímavě. No já mám tu vazbu na Krumlovsku ještě do třetice, protože Tonda Vidlák učil ve Velšině na Zušce tady. To je pravda. Klarineta, flétny a všechno, do čeho se fouká. V 90. letech byl opravdu učitelem na Velešinské Zuš. To mě docela vypadlo. Ano, to je taky pravda. Vy jste hned od počátku, protože tehdy já jsem hrál v Big Beatu a vy jste byli takový intelektuální folk, jak jste byli z toho pedagogického ústavu. Akademičtí. A byli jste poměrně hodně akademiční, nicméně jste se brzy vyprofilovali a brzy jste byli vidět a začali jste hrát na velkých festivalech a dostali jste se do televize, začali jste točit desky. Jaký byl ten nástup tenkrát pro tebe v těch 80. letech? No, když to bylo v 80. letech, tak my jsme jako spolektiv vycházeli z mých písniček, kdy já jsem fungoval jako písničkář, v té době celkem dost populární, taková rovina se v hudbě zajímat, se zajímat o hudbu nebo o ty výrazové prostředky jako písničkář. A ten základ se měl poměrně široký, ale ukázalo se, že daleko víc lidí z kapely umí skládat a umí to dávat dohromady, takže my jsme postupně od takových jakoby vtipných klubových koncertíků přešli do takové jakoby kontrapunktové muziky a šlo nám víc o to využít barvy nástrojů, na který jsme schopni hrát, takže skutečně ve spolektivu je několik desítek hudebních nástrojů, až když to takhle jako chci přehnat. A s tím jsme hodně pracovali v té době a to nám samozřejmě zbylo i doteď. My jsme teda tenkrát hodně šli po kvalitních textech už potom, které už teda byly vážnější. Ten vtip trošku zmizel, ale ono nebylo zbytí. Prostě tak to je, když děláš muziku, která je taková jakoby širokopásmová. To znamená, že to nám vyhovovalo a hrát si s těma zvukovými barvama byl náš takový potom už hlavní smysl. Já znám spoustu kapel, které právě před koncem 80. let slibně rozjížděly svoji kariéru, pak přišel rok 89 a začaly mizet původní kluby mládeže, původní akce, kde se hrávalo a najednou nebylo kde hrát a slibně rozjeté kariéry končily. Byl to i váš případ, nebo vy jste tu první etapu ukončili později? To si nemyslím, že by to byl náš případ. My jsme hráli hodně po vysokoškolských klubech, což bylo samozřejmě dobře v té době, a dostávali jsme se opravdu všude možně, že jsme opravdu objeli, i díky tomu, že jsme vyhráli Portu v roce 93, tak jsme objeli fakt velký lán naší země. Problém byl možná jenom v tom, že my jsme v roce 95 se dostali takovou, jak bych to řekl, divně vyhlížející, neperspektivní takovou cestou, že jsme už neměli materiál. My jsme nějakým způsobem zamrzli, nebo jsme měli tvůrčí krizi, nebo něco takového. A točili jsme se jakoby v kruhu. Nebo jste se oženili. To taky, což to taky přišlo, tak samozřejmě hlavní takový jako důvod pauzy, kterou jsme si dali, bylo, že těhotenství zpěvačky to vyřešilo. Ale předtím jsme tápali, přešlapovali jsme na místě a nebylo to úplně to, co by mělo pro tu kapelu být takovou tou živnou půdou, a to je nová tvorba, nové věci. A jak se i měnilo to společenské okolí, ano, oženili jsme se, byly rodiny, člověk se musel starat o chleb ve zdejší, takže jsme se víceméně tak trošku jakoby rozprchli a
dali jsme si pauzu. No, ona ta pauzička trvala 18 let, proto jsem říkal... Slabých 18 let. Proto jsem říkal mladá začínající kapela, protože vy jste po těch 18 letech znovu povstali z popela a začali jste zkoušet a hrát. A já, když jsem poslouchal vaše písničky, už od toho začátku začali jste tvořit nové písničky, že jste šli trošku přímočeřejší a takovou cestou, která víc jde, jak se říká lidově, po myslivecku na komoru. Já myslím, že je to hlavně tím, že máme jiný zdroj textařů. A tam opravdu to na tu komoru, jak ty říkáš, platí a funguje. A ještě navíc je nás trošku méně, že je nás 5, není nás 6. Takže no, jsou přímočeřejší, jsou živější, jsou možná hitovější, nevím, jak to říct úplně přesně, ale každopádně tvoříme jako, kdyby za těch 18 let se vytvořil papinův hrnec a tyto z nás spadá jedna za druhou, takže my opravdu máme materiálu takové množství, že jsme úplně prakticky vymazali náš tehdejší kdysi repertoár a máme za posledních právě těch 4-5 let, co hrajeme, asi 30, přes 30 nových písní, možná 40. A další 4, 5, 7 jsou připravený a je to neuvěřitelný první válec, jak my teď jedeme a fungujeme, takže myslím si, že je to úžasný období. Jste slyšet, jste vidět, je to dobře, ale my jsme se dneska sešli také kvůli něčemu ještě trošku jinému, protože vy jste takovými popularizátory zajímavých hudebních projektů v Českých Budějovicích a přilehlém okolí, někdy i přilehlé republice. Vy jste vytvořili v Českých Budějovicích alternativní scénu, takovou, kde se ty kapely mohou objevit a mohou tam zahrát. Je to divadlo U kapličky. Uh-huh. Jak tě to napadlo, nebo koho to napadlo, jak to vzniklo? No, napadlo to asi mě, si myslím. Bylo to proto, že když jsme v roce 2014 začali se Spolitovem hrát, tak jsme zjistili, že je poměrně složitý v Českých Budějovicích hrát v nějaké scéně, která může být opravdu široká pro hodně lidí, aby se přišli podívat na muziku, která není úplně tak moc populární, která je ale skvělá, výborná, o skvělých autorech. A taky o hudebnících a kapelách, které úplně se nedokážou tak prosazovat, tak, aby byly vidět, aby byly slyšet. A tak jsme rozjeli večery s koncerty v divadle U kapličky, především pro muziku zabývající se folkem, možná trošku tramskou muzikou i country, nebo ty příbuzné žánry, ale hlavně ten folk, kde jsem zjistil, že opravdu je spousta velmi zajímavých kapel, muzikantů, kteří opravdu mají co lidem dát, akorát nejsou tak vidět, nejsou tak slyšet. Takže tady ta platforma vznikla a teď letos dokončíme druhý ročník a už plánujeme příští rok. Budějovice, jestli mám správný pocit, bylo vždycky folkové město a zdálo se mi, že takové to přirozené centrum se tam vytrácelo postupně a teď tu najednou je a začíná být úspěšně a navštěvované diváky, což je velice důležité. Já můžu malinko možná prozradit, že jednáme o tom spolu, že budeš na tuto scénu folkovou občas zvát naše diváky Českokrumlovské televize prostřednictvím našich kamer. Musíme se o tom ještě popovídat, rozhodnout, udělat. No, bylo by to hezký, protože pochopitelně každá informace, která k lidem jde takovou tou příjemnou formou, kdy se dozví a jim představeno, tak pomáhá, protože žijeme trošku v době, kdy informace jsou tak moc kolem nás, že umět si vybírat je asi poměrně velmi důležitý krok. A pokud ale někdo se zajímá skutečně o tu muziku, kterou chceme propagovat a propagujeme, no tak prostřednictvím vaší televize, proč ne? Proč jim to takhle jako nepřinést? Co, abychom tedy náš rozhovor dneska ukončili první pozvánkou vůbec na to, co se v nejbližší době bude konat v divadle U kapličky? Velmi rád. 14. prosince je 8. letošní koncert, večeru z koncerty v divadle U kapličky. A protože naším takovým jakoby patronem druhého ročníku je Vítěz Roníček,
pro ty, kdo ho znáte, víte, že je to člověk, který žije v Pardubicích, je to redaktor Českého rozhlasu, ale především je to lídr kapely Marien. A Vítěz pro nás dělá velice zajímavé věci, pořady a tak podobně. A Marien jsme si velmi rádi pozvali jako výjimečnou kapelu, která sice nespadá do jižních Čech, ale on jako patron si zaslouží prezentovat to, co dneska na folkové scéně znamená asi hodně nejvýznamnější trend, a to je právě ta písničková tvorba kapely Marien. No a protože večery S jsou vždycky o dvou až třech účinkujících, tak jsme vytvořili jednu speciální formaci muzikantů, kteří hrajou v kapelách, které prošly večerama za dva roky. To znamená, že jsme dali dohromady osmici muzikantů a budeme hrát v té osmici písničky právě kapel, které jsou, takže Bonsai číslo 3, Spolektiv, samozřejmě tam taky budeme mít písničku, Epidemie, určitě velmi, velmi dobře známá kapela. Takže to tam bude, říkám, jenom jako náměty a pak ještě dáme nějaký známý folkový, jak říká Vašek Koblenc, fláky, protože Vašek Koblenc je můj kolega při právě tvorbě Večeru z koncerty. No a tak uděláme takovouhle předkapelu a pak ten prostor bude mít k dispozici Marien. Já vím, že program divadla u kapličky najdou lidé na webových stránkách jak kapely Spolektiv a kde ještě? Program pochopitelně najde i na Facebooku, protože facebookové stránky Večery S taky existují. Na Spolektivním webu je tam speciální sekce Večery S. No a pak pochopitelně na všech možných informačních portálech Inbudice, CB systém. Prostě kde to jde, tak tam všude je to zmiňováno. Já ti děkuju za návštěvu a brzy nashledanou u nás ve studiu. Já moc děkuju za pozvání, no a uvidíme, jak dál posuneme to naše povídání. Velmi se těším. Thank you.
Dobrý den. Vítejte u pořadu Typka Meets a Noupec Slovou. 1. prosince začíná v Černici u Matěje vánoční jarmark, který letos nese název Medové Vánoce. Setkáte se na něm převážně s výrobky z medu a včelího vosku. Jarmark bude otevřen až do Vánoc každý víkend vždy od 12 hodin. Dům dětí a mládeže Český Krumlov pořádá 11. prosince ve zkušebně Městského divadla od 16 hodin Pištecké Vánoce. 14. prosince od 14 do 15 hodin se koná v budově DDM tvořivá dílna klubu Úsměv. Na vánoční vystoupení kroužků DDM a Jarmark můžete přijít do Městského divadla 17. prosince od 16 hodin. V první polovině prosince můžete vidět také vystoupení dvou kapel Domu dětí a mládeže. V rámci adventních programů města vystoupí 8. prosince od 14 hodin na náměstí Svornosti kapela Hashtag a 15. prosince od 16.30 kapela Andromeda. Mikulášskou nadílku s pohádkou Jak Meluzína zaspala pro vás připravilo Velešínské kulturní a informační centrum na 5. prosince od 17 hodin. Akce se koná v sále Velešínského kina. Počínaje vernisáží 8. prosince v 16 hodin bude až do ledna opět k vidění na Velešínském kantůrkovci Rohů v Betlém. Přístupný bude denně od 14 do 17 hodin. O nedělích a svátcích bude otevřeno již od 10.50. Na Štědrý den si můžete Betlém prohlídnout od 9 do 16 hodin a také po půlnoční mši. 7. prosince přijďte do Historického centra Český Krumlov na Andělský průvod. Sraz je v 16.45 v seminární zahradě před hotelem Růže. 8. prosince ožijí kláštery trhem jako z pohádky, doplněný tradičními řemesly na klášterním dvoře. Přijít můžete kdykoliv mezi 10. a 18. hodinou. Trh jako z pohádky se bude opakovat ještě 15. prosince. Navíc bude doplněný o adventní tvoření a o českou mši vánoční Hej mistře v podání smyčcového orchestru Český Krumlov a Velešínského chrámového sboru. Začátek koncertu je v 19 hodin v klášterním kostele. Přinášíme doslova lahůdku pro milovníky swingu. V Domě kultury Metropol v Českých Budějovicích vypuknou v neděli 9. prosince od 19 hodin swingové Vánoce 2018, postavené na pódiové souhře zpěváka Jana Smikmátora s dirigentem orchestru a fenomenálním klarinetistou Felixem Slováčkem, kteří budou koncert společně i moderovat. Jejich společnou souhru jste mohli vidět i letos v létě na Mezinárodním hudebním festivalu Český Krumlov na swingovém koncertě Keep Swinging. Základem českobudějovického koncertu bude i letos Slováčkův fantastický sehraný big band, složený z těch nejlepších hudebníků české scény. Jako speciálního hosta swingových Vánoc 2018 Jan Smikmátor pozval muzikálovou zpěvačku a velkou milovnici swingu Leonu Machálkovou, která zaspívá jak písně ze svých dvou nejnovějších alb, tak několik duetů s Janem Smikmátorem, včetně slavné písně divadla Semafor Je nebezpečné dotýkat se hvězd. Vstupenky jsou k dispozici od 490 korun v prodejní síti Ticketstream. V Jihočeském kraji odstartoval projekt nazvaný Seniorská obálka. V praxi jde o červenou reflexní obálku umístěnou na viditelném místě v bytě, která bude obsahovat tiskopis údaj o alergiích, nemocech, lécích a jejich dávkování. V tiskopise budou také kontakty na blízké osoby a praktického lékaře. Obálka bude vítanou pomůckou pro složky integrovaného záchranného systému v případě zásahu doma u seniora. Nad projektem převzala záštitu jihočeská hejtmanka Ivana Stráská, která oceňuje především skutečnost, že filozofie červených obálek plně koresponduje s jinými krajskými projekty na podporu seniorů. Distribuce bude zahájena ještě letos prostřednictvím Krajské rady seniorů a Klubu pro seniory.
V příštím roce se počítá s distribučními místy například na městských úřadech, v nemocnicích nebo v rámci preventivních programů Policie České republiky. Obálka bude k mání i na takzvaných kulatých stolech prevence v seniorském věku, které budou organizovány v okresních městech Jihočeského kraje. Zájemci si mohou stáhnout seniorskou obálku také z portálu Jihočeského kraje či Ministerstva práce a sociálních věcí České republiky. Výkopové práce v rámci rekonstrukce komunikace a inženýrských sítí na Plešiveckém náměstí v Českém Krumlově vyžadují dočasné uzavírky plešiveckých schodů. V průměru jde zhruba o 3 hodiny denně. Pěší mohou v době uzavírky využít trasu Lineckou ulicí kolem okresního soudu, synagogy, Růžové zahrady a dále Plešiveckou ulicí. Nemocnice Český Krumlov se připojila k podpoře projektu Nesoudíme, pomáháme, který nabízí pomoc ženám, jež se dostaly do složité životní situace v souvislosti s nečekaným těhotenstvím. Cílem projektu je nabídnout pomoc ženám, které jejich okolí nebo životní okolnosti nutí k podstoupení umělého ukončení těhotenství nebo které trpí depresemi poté, co umělý potrat podstoupili. Tyto ženy získají na bezplatné lince informace o možnostech řešení jejich situace, včetně kontaktů na odborníky z různých oblastí, na které se mohou obrátit. Projekt Nesoudíme, pomáháme, financovaný ze soukromých zdrojů drobných dárců, podporuje v Jihočeském kraji také Nemocnice České Budějovice, Nemocnice Písek a Nemocnice Strakonice. Záštitu projektu udělili také starosta Českého Krumlova Dalibor Carda a primátor Českých Budějovic Jiří Svoboda. Projekt podporuje řada lékařských kapacit z celé České republiky. V Českokrumlovské nemocnici budou pacientky informovány prostřednictvím televizních spotů, letáků i zdravotních sester, pro které zástupci projektu Nesoudíme, pomáháme připraví odborné školení. Ahoj přátelé! Rok se s rokem sešel a je tady ten nejkrásnější čas, čas adventní. A stejně tak se po roce vrací krásná akce Krumlov město andělů. V pátek 7. prosince se v 17 hodin sejdeme v seminární zahradě u hotelu Růže v andělských kostýmech. Užijeme si jedinečnou atmosféru andělského průvodu a poděkujeme Jirkovi Strachovi za krásnou pohádku Anděl páně 2, kterou si tak připomeneme. Pan režisér slíbil, že se opět akce zúčastní a my jsme se domluvili, že se letos pokusíme připravit rekord v počtu andělů na jednom místě. A tak je to na vás. Přijďte všichni, děti i dospělí a samozřejmě krumlovští i přespolní a pojďme si to společně krásně užít. V jednom z objektů českobudějovického Kohinoru se ukrývá malé království harmonie. V hlavní roli jsou tu mandaly, čili obrazce, jejichž historie je stará jako lidstvo samo. V současnosti je kresba mandal používána jako účinný nástroj pro relaxaci. Zveme vás tedy k malé inspirativní návštěvě. Českokrumlovské televize. Dnes jsme navštívili výtvarnici, milovnici dětského světa a mimo jiné pedagožku mateřské školy Magdalu Novákovou. Ahoj Magdi, jak se dostala ke kreslení mandal a co vlastně mandala jako symbol znamená? Kreslím ráda už od dětství a největším dárkem k Vánocům vždycky byly pastelky nebo sada fixů. A protože miluju děti a výtvarné činnosti, tak jasná volba byla učitelka mateřské školy. A protože ta práce je hodně náročná, tak jsem studovala různé techniky uvolňování stresu, to znamená kineziologii, cvičila jsem jógu, EFT a vedu kurzy kreslení mandal se ženami. Co to vlastně jako mandala symbol znamená? Mandala ze sanskrtu znamená jít do svého středu a znamená to zharmonizovat se se svojí duší a uvolnit vše, s čím si nevíme rady. Jelikož mandala je symbol a takzvaný i harmonizační obraz, jakým způsobem se dají mandaly vytvořit?
Tak mandaly malujeme olejovými barvami, ale já velmi ráda používám pastelky Kohinoru, protože mají úžasné barvy a krásně se s nimi pracuje. Ale používáme i různé jiné techniky, například malujeme na kamínky, děláme šperky mandal a harmonizační obrázky pískem. Člověk, který chce používat mandaly v životě, musí nastoupit nějakou speciální duchovní cestu? Určitě ne. Malovat a kreslit mandalky může každý, protože se harmonizuje tím on sám, může je používat ve svém volném čase, nemusí to být vůbec žádná řízená činnost. Kreslení a malování mandal má být odpočinek, relaxace, pohoda a pro toho člověka dodání energie. Vím, že jsi v minulém roce dělala projekt pro dospělé léčivé mandaly. Co tě čeká teď? Tak v tomto roce bych chtěla představit divákům projekt pro děti. Jsou to mandalky pro děti, které jsou vyrobené na základě vytrhávacích obrázků. A tyhle mandalky by měly harmonizovat dětskou dušičku. Začínáme obrázkem, který by mohly děti popisovat, naučit se básničku, zodpovídat otázky a poté si ten obrázek vybarvit a udělat vystřihovánky. Řekla jsi nám teda, jak omalovánky fungují, kde ještě jinde by se mohly využít? Tyto omalovánky by mohly používat maminky na mateřské, které chtějí pracovat se svým dítětem, protože ho tím krásně připraví na školku, na školu. Potom by se hodili i do mateřských škol, kde by s nimi mohly pracovat paní učitelky. Výborné by to bylo i pro dětské domovy. A nejvíc by mě potěšilo, kdyby mohly děti tyhle omalovánky vymalovávat v nemocnicích, kde mají spoustu času, nudí se a pomohly by jim se zotavit. My jsme zavítali do tvého ateliéru, protože víme o výstavě omalovánek a taky jejich křtu. Pověz nám, kde to bude a kde se můžou diváci přijít podívat. Tak, omalovánky se budou prodávat v neděli 2. prosince od 10 do 6 hodin v Domě harmonie v Českých Budějovicích v Hradební ulici 38 a pokřtění omalovánek proběhne v 11 hodin. Magdi, přeji ti, ať se křest vydaří a ať máš spoustu spokojených zákazníků a klientů do budoucna. Moc vám děkuju a děkuji za pozvání. My také děkujeme. Thank you.
Měl špatné gumy. Ale vy můžete naštěstí vyrazit do Litvínovic. Pro vaši bezpečnou jízdu tu najdete přes 1000 kvalitních pneumatik a 100 sad ocelových disků. A co styl? Vyberete si z více než 200 sad a lukol. Najdete nás u výpadovky na Český Krumlov kousek od letiště. Pneuservis je vybaven špičkou technologií, včetně diagnostiky senzorů. Přezouvejte u nás. Pneu Alubazar Litvínovice. Podržíme vás na silnici. Housův mlýn v Táboře je známým centrem šermířů, mušketýrů, gladiátorů, kejklířů, lučištníků, ale i krásných dam. Zavítali jsme tam s naší kamerou na letošní ročník Festivalu bojovníků. Stěžejním bodem jeho programu je soutěž šermířských choreografií, do které se každoročně hlásí skupiny z Čech i ze zahraničí. Na Festivalu bojovníků v Táboře je už takovou tradiční akvizicí Honza Potněšil. A ahoj. Ahoj, děkuju. Co tě sem přivezlo, přivedlo? Přivedlo i přivezlo, ale v každém případě je to takový volání srdce, protože dlouhodobě se s Petrem Nuskem známe a s Argem a tady na Housák sem jezdím. Spolupracujeme i v divadle, na představeních žermířských choreografiích. A tahne mi sem jaksi ten pocit smyslu, že tady se dělají dobré věci. A festival setkání bojovníků, historických bojovníků mě ohromně baví, těší. Je mi ctí, že jsem tady mohl i vystoupit jednou jakoby nesoutěžně a teďka jsem součástí poroty, ale vlastně mám pocit, že to je úžasná záležitost. V tom smyslu nejen, že můžeme vidět špičkový šermíře a lidi, kteří se tím skutečně jakoby do hloubky zabývají, ale zároveň, že se dostáváme do takové roviny vlastně i těch rytířských cností. A to mě na tom strašně baví, těší. Protože třeba oba kluci chodí do Akademie rytířských umění, do AKY, byť v Praze, Šimon jako starší, Honzík jako mladší, ale cítím, že to je najednou ten další přesah, protože najednou to nám jako společnosti i v současné době chybí. A ten rytíř je nositelem prostě určitých cností, šlechetnosti, srdce, odvahy, statečnosti, ochoty jako bránit ideály, kterým věří a který považuje za dobrý a pozitivní. A to mám pocit, že je strašně důležitý. I v dnešní době, možná zrovna v dnešní době. A mám radost, že tohle se tady tak snoubí, že ty lidi, kteří už to skutečně nesou řadu let třeba, ten prapor nebo tuhle etiku, tak najednou jakoby pracují i s dětma mladejma, s našima dětma a ty se na to ptají, nebo to vlastně přirozeně cítěj a je tam samozřejmě skloubený najednou to hrdinství, touha něco se dobře naučit, skvěle se umět bránit, zaútočit a tím pádem se fyzicky zdokonalit, ale zároveň i jako po té spirituální rovině, duchovní vlastně nemusí říct, já jsem jako
šlechetného srdce, já tady ubráním jako svou dívku nebo svou kamarádku, nebo právě jako věci, které jsou mi drahé a dobré. A mám pocit, že je dobře, že se tohle tak jakoby přirozeně propojilo a že sem přichází i diváci, lidi opakovaně nebo noví zájemci o to vlastně sdílet, jo, dohromady. Ta soutěž je o tom, že samozřejmě se nám předvedou výborné skupiny, výborní kluci i holky a strašně šikovný, ale zároveň ten okamžik toho živého setkání je neopakovatelný. To se teď a tady a nikdy se to podobně nezopakuje a vždycky, to vím zase sám jako z divadla nebo z těch šermířských věcí, kterých jsem mohl absolvovat i po boku Petra, že potom člověk se může posunout, protože vidí kolegy nebo dostane zpětnou vazbu od poroty v tom dobrým slova smyslu a vždycky je tady příležitost jakoby vlastně ještě udělat krok dál. Pokaždý se snažím, aby to bylo co nejlepší, i to představení, i šermířský souboj, ale může se stát nějaká drobnost, chybička, nebo naopak je to ještě mnohem lepší, než to bylo minule. A to znamená, že i tahle příležitost a vlastně jakoby naděje, že to poroste dál, že se něco naučím, že nějakým způsobem se ještě vylepším, zlepším, nebo zjistím, co můžu zlepšit, tak si myslím, že je moc dobrá, jak na té jaksi profesní nebo oborový úrovni, odborný, tak na té lidské. Honzo, o tobě se dá říct, že jsi taky takový rytíř, protože přes všechny peripetie, které tě v životě potkali, tak jsi neustoupil, funguješ dál a dokonce běžně se za tebou lidi můžou vypravit do divadla. A já bych to chtěl využít a nabídnout ti, abys pozval diváky naší televize, kde tě můžou třeba vidět v divadle. Jako domácí scénu máme v Praze v divadle v Celetné. Jsme spolek Kašpar, hrajeme v Celetné a ještě v klubovně, v takovým menším jako studiovým prostoru v Jindřišské ulici. A tam hrajeme pravidelně, ale pravidelně jezdíme i na zájezdy. Hrajeme například, když jsme u těch historických bojovníků, i třeba představení Richarda III., kde mám tu čest hrát Richarda III., a hrajeme to jak v divadle Praze, tak na zájezdech po celé republice, i do jižních Čech často jezdíme, i do Krumlova, Třeboně, Tábora, my jsme v Táboře teďka, a do dalších měst. Jsou to představení, jak jsem říkal, Richard III., Růže pro Algernon, hrajeme audienci Václava Havla, Ram Iluze, vynikajícího autora Ivana Vyrypájeva, hrajeme teďka společně s Jakubem Špalkem Erbenovu Kytici, jenom ve dvou lidech, ale máme tam pět balad a je to velká síla, je to velká radost. A další tituly, ale myslím si, že když potenciální diváci a přátelé, kteří by třeba chtěli něco vidět, si vlastně jakoby najdou stránky www.divadlovceletné nebo Kašpar, tak se to dozvědí, tyhle ty informace, protože teďka úplně z hlavy. Ten diář nedokážu nabídnout, že bych řekl 15. a 20. hrajeme tady. Ale budu mít velkou radost, když se potkáme třeba i v divadle, protože to samozřejmě je taky jako součást mého života, proto taky bijeme srdce. A v řadě hrách a v řadě inscenacích, vlastně na těch příbězích, dochází k soubojům nebo šermířským soubojům, rvačkám a podobně, protože to je součást života. Někdy jsme dole, někdy nahoře, někdy se musíme ubránit. A mám radost, že právě i díky Petrovi Nůzkovi vlastně jsme spolu pracovali přímo na jevišti. A vím, že potom to opakování nebo hledání ještě odvážnějšího jako triku nebo zdánlivě nemožného řešení, ale ve finále zjistí člověk, že třeba možného, i když... Petr je maximalista. Je maximalista. I když zvenku nahlíženo velmi jako nepochopitelného tvaru nebo jaksi triku, tak ve finále to je bezpečný a člověka to naplňuje, protože cítí, že to má cenu, že to má smysl a že to je dobrý. A divák si přijde na své. A divák si může přijít na své. Honzo, já ti moc děkuju a přeju ti samé rytířské věci kolem sebe. Děkuju moc, já nám všem. Děkuju moc krát a budu se těšit příště. Díky. Naschledanou. Dámy a pánové, přeji vám dobrý den, krásný den. Vítám vás zde na Housově v Lidě v Táboře. 18. ročník festivalu bojových umění
zde na Hausově Mlýně, to už je hezká řádka festivalů. A musím vám přiznat, že já osobně se účastním již 7. ročníku a vidím, jak ten festival roste, smrskává se, roste, je to prostě živý organismus. A proto nám občas odpustte to, že nám něco nefunguje, protože děláme to všichni krásně, s radostí, ale velmi hekticky. Šéfem celého festivalu a vlastně duchovním otcem je Petr Musek. Petr Musek, který je, ano, rostomilý skřítek, on vám potom se samozřejmě taky něco řekne. Festival bojových umění zde v Táboře. O co jde? Něco jste tady poprvé? Jde o to, že na tento festival se přihlásí skupiny historického šermu nebo skupiny kaskadérské a podobně a chtějí tady zde před vámi předvést to, co nacvičili, to, co umějí nejlépe. Dámy a pánové, vítejte v centru historie, které se nachází v centru historického válečnického města. Které se nachází v centru historického válečnického města Tábor. Vítejte na 18. ročníku, příjemně se bavte. Že jste čekali těch 15, že si tam tohle dal dohromady. Gratuluju. Nicméně, pojďme. Když se stvárňuje boj s nějakými historickými metodami, tak okrem toho faktu, že ty lidé mají vytvárat iluziu stretnutě na život a na smrť, alebo z nějakých jiných důvodů a zameraní, a že mají vytvárat iluziu toho, že ty techniky, které jsou jinak vražedné, dokážou zprostředkovat divákovi, tak to je, já to rád prirovnávám k tomu, keď vidíte vyšší zápas v koridu, kde je toreador bojuje s bíkom a to je naozaj. Tam vieme, že ide o život a keď to skončí, tak ten bík je zabitý. Keby ten istý toreador chcel predviesť ako choreografiu bitku s bíkom, musel by s tým bíkom byť dohodnutý, musel by s ním mať nacvičené všetky tieto jeho pochody a samozrejme očakával by divák, ktorý vie, že to je len choreografia, len, tak by očakával, že tam predvedie toho niečo viac. A v tom je práve to, čo tu vidíte, že to nie je štatistický záznam nejakého konkrétneho súboja, ale je to výcu z toho najlepšieho z viacerých súbojov, pretože my tomu divákovi dávame vlastne taký prehľad, že v tej krátkej minúte alebo dvoch alebo šiestich, podľa toho, koľko ten súboj trvá, dokážeme do toho dostať množstvo zážitkových vecí, ktoré sa inak dejú možno štatisticky v 20 súbojoch alebo 30 súbojoch, dávame do jediného súboja, aby divák mal bohatý zážitok.